Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dobré dopoledne. Vítám vás na Festivalu demokracie a občanské společnosti Zlínské jaro. Jmenuji se Tomáš Pasterlý, jsem ze spolku Zlínská křižovatka, který festival pořádá. My vlastně se snažíme zvedat takové tři témata společenská a pořádat o nich diskuzi. Jednak se věnujeme občanské společnosti, snažíme se zviditelnit neziskový sektor. Když se budete procházet teďka pasáží Zlaté jablko, tak tam uvidíte prezentaci neziskovek, výstavu, asi 42 neziskovek se tam prezentuje. Další téma je období totality. Včera jsme tu měli debatu na téma vězni totality. A poslední téma jsou média, a to je právě to téma dnešní, kterému se budeme věnovat. A mám na to tu skvělé hosty. Prvním z nich je publicista, člen Rady České televize a signatář Charty 77, Jefim Fištejn. Dalším naším hostem je legendární investigativní novinářka, šéfredaktorka českého nezávislého webu Neovlivní, Sabina Slonková. A posledním naším hostem je investigativní novinář, komentátor a moderátor slovenského deníku Postoj Marek Vagovič. Možná se hned na úvod zeptám, jestli byste mohli stručně shrnout, čím se v současnosti zabýváte. Možná pan Fištejn, jestli můžu na mikrofon. Ano. Zabývám se tím, čím jsem se zabýval celý život. To znamená, píši, komentuji v rozhlase, v tisku, v časopisu Reflex, v televizi české a zároveň činím se jako člen televizní rady, což obnáší docela hodně práce, protože spousta stížností, které přichází na vedení televize či na jednotlivé postavy z televize, tak přijdou k nám na stůl a my to potom rozebíráme, jestli je to pouze pomluva, anebo je v tom kus pravdy. Mm-hmm, takže tím se zabývám. To je. No a sleduji mezinárodní dění, což v podstatě pro mě není ani povolání, ale přirozenost. Děkuji, paní Slonková. Já se věnuji 30 let taky vlastně tomu samému, pracuji jako novinářka, začínala jsem v Mladé frontě Dnes, pak jsem prošla několika velkými vydavatelskými domy, pracovala jsem krátce v ekonomii, stála jsem u rozjezdu prvního tehdy online, čistě online deníku Aktuálně.cz a deníku pro čtečky Insider. A posledních 10 let jsem sám sobě vydavatelem, šéfredaktorem a autorem a mám svůj vlastní web a časopis, který potom je mám tady k dispozici zadarmo, Neovlivní.cz, kdy vlastně žijeme právě z předplatného, z peněz od lidí, kteří si kupují náš časopis a kromě toho časopisu provozuju ještě web v podstatě na denní bázi. A věnuju se vlastně pořád tomu samému. Ne, často tomu říkám investigativní žurnalistika, protože vlastně ono je to jenom popisování toho, co mělo zůstat skryto a tomu se věnuju už 30 let. Já jsem novinárom 25 rokov, venujem sa prevažne investigatívnej žurnalistike. Viedol som tým, v ktorom bol aj zavraždený novinár Ján Kuciak. Píšem knihy, napísal som ich 6, je to o prepojení politiky, korupcie, organizovaného zločinu. A v rámci takého odľahčenia mám aj taký lifestyleový podcast Backstage, do ktorého chcem zavolať hviezdy vašej rapovej scény Kalina a Viktora Šina, tak si to potom pozrite. Mm-hmm. Jenom organizačně poprosím, jestli by bylo možné přisvítit v sále, ať vidíme, a možná trošku zmírnit ty světla, co jdou tady do nás, protože bude dobré, když s vámi budeme udržovat i oční kontakt. A také zároveň zmiňuji, že ta debata je pro vás, takže pokud máte nějaký dotaz, tak se nebojte zvednout ruku, doputuje k vám ale mikrofon, protože z debaty pořizujeme záznam, tak pak prosím jenom na mikrofon ty dotazy. A budu rád, když vy usměrníte to, jak ta debata bude vypadat právě těmi svými dotazy. Takže jakmile bude nějaká ruka, pokud bych si někoho déle nevšiml, tak stačí, když prostě zahulákáte, aby k vám ten mikrofon doputoval. Já tu samozřejmě nějaké otázky mám, ale když je nevyužiju, budu jedině rád. Zatím ruku nevidím, takže zatím teda ptám se já.
Rád bych se věnoval tématu nezávislosti médií. Vy jste něco z toho zmínili podle toho, jestli máte právě nějaký svůj portál. Vedle veřejnoprávních médií máme právě média soukromá. A ne všichni mají to štěstí jako Sabina Slonková, že je to médium, které sama vybudovala. Takže dost záleží na tom, do jakých rukou se ta média dostávají. V minulosti třeba do rukou Andreje Babiše. Jak podle vás, ať už třeba v České republice nebo na Slovensku, jsou vlastně ta média nezávislá, jestli můžu od Marka Vagoviče? Tak média na Slovensku si myslím, že jsou do velké míry nezávislé. Samozřejmě nie všetky. Jsou to média, které jsou vo vlastnictve různých oligarchov, to jsou vlastně podnikatelé, kteří mají velký vplyv aj na politiku, na štát, na jej predstaviteľov, majú veľkú moc, majú veľké peniaze, aby ste si to predstavili, je to niečo ako Andrej Babiš v Českej republike, ktorý síce už tie médiá postupne pustil, ale v zásade ho stále, myslím si, že môžeme nazývať oligarchom. A u nás prevažne bulvárne médiá sú pod vplyvom oligarchov, tie sú podľa mňa menej slobodné ako iné médiá, ale je aj tlak na súkromné televízie, aj na verejnoprávnu televíziu, aby neboli dostatočne nezávisle, čiže zvádzame teraz taký zápas za súčasné vlády Roberta Fica. Ako viete, asi mesiac dozadu bol na ňo spáchaný atentát a tá snaha tie médiá ešte viac dostať pod kontrolu bude určite pokračovať, lebo predstavitelia súčasnej vlády nepriamo vinia zo zodpovednosti za ten atentát a za tú atmosféru na Slovensku aj nás médiá, čo je samozrejme hlúposť. Budeme se muset voči tomu aktivně bránit. Tak v České republice ta situace není tak vyostřená jako na Slovensku, ale každopádně tady platí, že si takzvaní velcí kluci nakoupili média, oni tomu říkají slovy Marka Dospivy, majitele, spolumajitele společnosti Penta, říkají atomový kufřík. A je to vlastně o tom, že pokud si jeden miliardář koupí velký vydavatelství, tak má pocit, že je vlastně chráněný, protože když na něj kdokoliv zaútočí, on má média a může se tím bránit. A to je prostě úplně nepochopení toho, k čemu ty média mají sloužit. Média mají sloužit k tomu, aby politici, které jsme si zvolili, nekradli, aby z nás nedělali hlupáky a politiku nepoužívali jenom jako výtah k moci a k penězům pro sebe, ale rozhodně nemají sloužit k tomu, aby si nějaký miliardáři vyřizovali mezi sebou účty a každý měl atomový kufřík na toho druhého. Bohužel ta situace v České republice dospěla k tomu, že ty atomové kufříky jsou tady rozdané, že většinu těch vydavatelství opravdu vlastní oligarchové, což neznamená nutně, že veškerý ten obsah je tam cinklý, je ovlivněný tím, kdo to vlastní. Ale každopádně je prostě potřeba k tomu přistupovat tak, že ty zásadní zprávy, které se tam objeví, je potřeba kontrolovat i v druhých médiích, takže pro vás jako pro čtenáře je to strašně složitá situace. Veřejnoprávní média nejsou v takovém stavu jako na Slovensku, nicméně zase je to stav, kde je potřeba každý sebe menší pokus politiků vklínit se tam nebo různých biznisových skupin, tak je potřeba to jenom pojmenovávat a říkat ne, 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 toto se nedělá. Já mám zkušenosti z Mladé fronty, kde jsem působila půl roku pod Andrejem Babišem a s čistým svědomím můžu říct, že české prostředí prostě není připravené na to, aby velkopodnikatel, který současně působí v politice, tady vlastnil média. Prostě vždycky je to tak, že v tom českém prostředí on bude chtít ten obsah upravovat ku prospěchu svému, ku prospěchu svých zájmů nebo svých politických preferencí. Prostě to vyvážit v těch českých poměrech nejde. V jiných zemích, kde jsou ty demokracie zažité, tak to možná skutečně je, možná tam jsou nějací osvícení miliardáři, kteří nezasahují novinářům do toho obsahu, ale ten český rybník je tak strašně malý a ten biznis těch jednotlivých oligarchů je tady tak provázaný se státní správou, že to prostě bohužel v kombinaci s vlastnictvím médií nedělá dobrotu. Prostě nemůžete se svobodně rozhodovat o tom, co budete publikovat. A to byl ostatní důvod, proč já jsem si před těma 10 lety, když jsem odcházela od Andreje Babiše, řekla, že vlastně už nechci se dostat do situace, kdy budu muset přizpůsobovat obsah názorům nebo politickým zájmům majitele. A jediná možnost, jak se toho vyvarovat, je prostě ta, že máte jistotu, že ten deník nebo ten časopis je váš, což je samozřejmě skvělá věc, ale proti tomu jde, že ho musíte na to sehnat peníze. Nemáte tak velký krytí, jako když jste součástí velkého mediálního domu. Je to prostě něco, za co vždycky si můžete vybrat. A já jsem si vybrala tuhle cestu a musím říct, že jsem nezalitovala ještě za těch 10 let ani jednou.
Já to možná rozšířím pro pana Fištejna, ano. Protože pokud vím, jste se narodil v Kyjevě a studoval v Moskvě, jak to je z nezávislosti médií třeba právě na Ukrajině a v Rusku nyní? No, to, já nevím, každý rozumný člověk chápe, že když je v zemi diktatura, úplná, kompletně diktatura, tak to nějakým způsobem poznamenává médii. Ale srovnávat je nefér v tomto případě Rusko a Ukrajinu. Samozřejmě obě dvě země jsou střepy po rozpadlém Sovětském svazu, ale zatímco v Moskvě panuje tvrdá, krutá, nacionalistická až fašistická diktatura, a to znamená, že pokud nezávislá média existovala, a ona existovala v 90. letech, tak byla totálně zničena, třeba zavřené jako redakce zavřený, anebo překoupená místními oligarchy, který skladají účty v Kremlu. Takže tam mluvit vůbec není o čem. Neexistuje jedno jediné nezávislé médium. A omlouvám se kolegům za stejný vtip, který jsem použil včera, ale to je ruský vtip, že když Američan se ptá Rusa, a máte vy vůbec svobodné sdělovací prostředky, tak Rus říká, my máme jenom svobodné sdělovací prostředky. Všechny nesvobodné byly dávno zakázány. Takže každý z vás, kdo se tomu vtipu zasměje, aspoň v duchu, tak chápe, že tak to je. Všechno, co je pokládáno vládou moci za opoziční, tak je zakázáno, prostě jednoduše. A není možnost zachovat jakoukoliv nezávislost v tomto prostředí. Kdo se snaží o nezávislost, tak musí se připravit, že dostane tak zhruba v průměru 8 let vězení. Ukrajina je úplně jiná, opačná situace. Tam nekritizuje prezidenta jenom líný. Každý v tisku, protože tisk je rozmanitý, tak pokládá za dobré, aby nevypadal jako nějaký příslušník klánu nebo nějaký příliš lojální vůči prezidentovi, tak pociťuje povinnost kritizovat. Takže tam máte všeho chuť. Pokud jsem odpověděl zatím ve stručnosti, ale k tomu, co řekli kolegové, chci dodat. Když jsem se po emigraci delší vrátil do Čech a do českých médií, tak jsem sdílel obecný pocit, který tady panoval, že bychom neměli mít média dominantně ovládaná západními profesionálními organizacemi či spolky. Co mám na mysli? Mnohá česká média byla privatizovaná a odprodána obratem ruky západním majitelům. To se stalo Mladé frontě Dnes, kterou privatizovala skupina tehdejších novinářů ve vedení a hned to prodala francouzskému nakladatelství Ersan. To sami se stalo v značné části tisku, která byla přikoupena švýcarským nakladatelstvím Ringier, včetně Lidovek, kde jsem pracoval. A regionální nebo provinční média byly zakoupeny německou skupinou, která vytvořila potom Vltava Labe Press koncern. A my jsme to pokládali za špatné. Proč by v České republice vládly média ovládaná majetkově a organizačně a tudíž potažmo i ideově západními oligarchy nějakými mediálními zejména. Uvažování to bylo možná správné, ale my jsme netušili, co přichází tehdy a co přišlo potom. Když zbohatli čeští a slovenští občané do té míry, že mohli nakupovat sami, tak překoupili veškerá média od západních majitelů, ale jaksi na lepší časy se neblízkalo vůbec, protože ukázalo se, že místní oligarchové, na rozdíl od těch západních, pro které to byl biznis, nic osobního, tak pro české oligarchy to bylo nakoupení atomových kufříků a každý majitel z Čechů měl inklinoval k tomu zasahovat do obsahu, tak nebo onak. Známe případy, kdy se pokoušel zasahovat pan Babiš a tak dále. Zatímco u těch západních
majitelů. Nikdy nikdo nezaznamenal nic podobného. Mm-hmm. Ani v situaci Ersanu, ani v situaci Ringieru. Sabina Slonková chtěla něco poznamenat a pak i Marek znovu. Já jsem jenom krátce na to chtěla říct, že vlastně já jsem byla v Mladé frontě dnes, kdy ji vlastnili Francouzi a posléze i pasovští vydavatele, a musím říct, že z mých zkušenosti zahraniční vlastník byl ideální vlastník. Protože nikdy do toho nehrábnul, protože je zajímal opravdu jenom ten biznis. A v té době v 90. letech ty noviny vydělávaly z pohledu dnešního jako neuvěřitelné částky, takže ten support jednotlivým novinářům byl obrovský, byly tam obrovský budžety na to, aby se mohlo vyjíždět do válečných oblastí. Měli jsme možnost mít spoustu fotografů k dispozici, automobily. To jsou věci, které teď ve spoustě redakcí vůbec nejsou. Teď už jede spousta redakcí jako low cost, ale díky tomu ty zahraniční vlastníci vůbec neměli důvod jakýmkoliv způsobem si ohrožovat ten svůj biznis nějakými intervencemi do toho obsahu. A to samý vlastně já jsem zažila i na Aktuálně, který později se prodávalo americkým investičním fondům, a ti a za celou tu dobu ani jedinkrát nevznesli jediný požadavek, co se týče toho obsahu. Takže ten problém je skutečně v tom, že ti, kteří na západě podnikali z médií, tak věděli, jak je křehká ta hranice mezi tím, kdy jste důvěryhodné médium a jak rychle ji dokážete ztratit. A ve chvíli, kdy se o vás ví, že ten obsah přizpůsobujete zájmu svého majitele, tak tu chvíli ty zprávy vlastně nejsou věrohodné. Vy jim nemusíte věřit, že je to skutečně pravda. Můžete zatím vidět, že to je proto, že si to majitel takhle přeje. A to u těch zahraničních vlastníků, kteří byli prostě roky vyškolení na západě nebo v demokratických společnostech, jak mají fungovat média, tak ty to ani ve snu tady nenapadlo. Bohužel, protože se prostě zmocnili těch českých médií oligarchové, kteří tyto zábrany prostě nemají. Já jsem zažil největší tlak vo verejnoprávné televizi, kde jsem zotrval aj kvůli tomu to iba 2 mesiace zhruba, lebo ten tlak vlastně toho vedenia televízie a tej rady, ktorá kontroluje jej činnosť, bol enormný. Keď som si tam volal vlastne ľudí, ktorí vypovedali o trestnej činnosti politikov aj strany Smer okolo Roberta Fica a podobne, tak som naozaj že po 2 mesiacoch odišiel. To, čo hovorí Sabina, že byť na vlastnom ako keby piesočku, mať vlastné vydavateľstvo je veľmi dobrá vec, ja som dnes viac menej tiež na voľnej nohe, aj keď spolupracujem s jedným médiom. Na druhej strane má to v sebe aj určité rizika. Nemám až natoľko krytý chrbát a poviem príklad. Jeden z predstaviteľov, bývalý šéf tajnej služby, zažaloval moje vydavateľstvo, lebo sa identifikoval v jednom románe, tvrdí, že tá postava, o ktorej tam píšem, je on. A žiada nemajetkovú újmu 200 000 eur, 100 000 odo mňa ako od osoby a 100 000 od toho vydavateľstva. By ste mali predstavu, to je zhruba 5 miliónov českých korún. Čiže musíte si platiť vlastných právnikov a máte menej krytý chrbát, ako keď ste vo veľkom vydavateľskom dome. Takže je to v istom zmysle aj riziko. Napriek tomu si myslím, že tá sloboda vnútorná, tá nezávislosť je oveľa vyššia. Akokoľvek som bol v rôznych médiách, aj v súkromných, vždy tam bude nejaký typ tlaku. Otázka je, že ako sa to vedenie média dokáže brániť. Ja som mal to šťastie, že viac menej dokázali tie súkromné médiá tomu čeliť, ale vidíme dnes aj na Slovensku, že sú televízie, Markíza, Joj, teatry, ktoré sú pod obrovským tlakom, hoci majú súkromných majiteľov, a tí majiteľia najmä v prípade Markízy, to je teraz aktuálne, sú to českí vlastníci, nedokážu dostatočne efektívne sa brániť tlaku vlády, lebo majú biznis na Slovensku a tá vláda vlastne cez tento biznis na nich tlačí, aby to spravodajstvo bolo také akože povolnejšie tej vláde, aby nebolo kritické. Čiže všetko má svoje za aj proti. No ale ja hovorím, ja by som to nemenil. Pre mňa je tá vnútorná sloboda a nezávislosť oveľa viac ako proste bojovať v nejakom, či už korporáte, alebo v súkromnom médiu s vlastnými majiteľmi, alebo s vlastným vedením. Já bych to možná přidala ještě pohled z České republiky, vlastně ten je dost identický a dokumentovala bych to na příkladu, kdy se mi podařilo najít Andreje Babiše mladšího v Švýcarsku. Možná, jestli můžu rovnou, já k tomu uvedu video, protože my jsme si ho od včerejška připravili, takže jestli můžu, ten moment, kdy jste našla Andreje Babiše mladšího, jsme připravili. Syn Andreje Babiše zmizel. Reportéři Slonková a Kubík se proto rozhodli Andreje Babiše juniora najít na vlastní pěst. Dobrý večer. Pane Babiši,
Dobrý večer. My jsme novináři z Prahy. A chtěli bychom se vás zeptat, jestli... A jak nás našli? No, prostě... Trvalo nám to půl roku, než jsme vás našli. My bychom to fakt nechtěli, ale to je nám hodně líto, že jste tak daleko šli, abychom vám tohle to řekli. To je naše riziko. My se znova omlouváme, že vás vůbec obtěžujeme. A proč vás tam odvést? Lebo zneužil to, že můj otec chtěl, abych zmizel. A proč chtěl, abyste zmizel? Kvůli stíhání. Kvůli stíhání. Čapího hnízda. Kvůli stíhání Čapího. Jakože vás... My jsme teda vzali jenom výsek z toho, aby jsme teda ilustrovali, protože jsem vám zrovna tu otázku chtěl položit. Mimochodem, jestli jsem dobře pochopil, tak jste měli skrytou kameru v brýlích. Ano, tehdy jsme měli skrytou kameru v brýlích. A tohle způsobilo výbuch teda mediální. Tak, a protože jsem to tušila, co se může stát, protože se jednalo o syna předsedy vlády tehdejšího Andreje Babiše, tak mi bylo jasný, že pokud já budu sám voják v poli s malým vydavatelstvím, bez toho, že bych měla za zády tým právníků, bez toho, že bych měla nějakou jednoznačnou podporu, tak to pro mě nemusí dopadnout dobře. Což se ukázalo jako pravda. Takže já jsem tehdy se spojila s televizí Seznam, se Seznamem, který vlastní miliardář Ivo Lukačovič, který nespadá do té kategorie oligarchů, tak jak jsme se o nich bavili. On za tu dobu, co já jsem tam, nebo co s nimi spolupracuji, tak jsem nezažila, že by on jakýmkoliv způsobem zasahoval do toho obsahu. On stojí vlastně mimo tyhle ty reportáže a mimochodem i o tom, že jsme našli Andreje Babiše mladšího, se dozvěděl vlastně až z té samotné reportáže, stejně jako ostatní lidé z vedení společnosti. Každopádně tehdy jsem věděla, že to hrozí obřím průšvihem, že ten tlak bude enormní a proto právě jsem se spojila se svým bývalým kolegou Jirkou Kubíkem a natočili jsme to vlastně pro Seznam. A ukázalo se to prozíravé mimo jiné i v tom, že vlastně se proti nám rozpoutalo vyšetřování ve Švýcarsku, který jsme, trvalo to 5 let, ale nakonec jsme ho vyhráli. Ale to samozřejmě znamená, že vy se musíte bránit, protože ta protistrana je dobře připravená, má hodně peněz, má dobrý právníky a vy tam, pokud půjdete jenom s tou svojí pravdou, tak prostě si tu svoji pravdu můžete nabouchat do trenek a stejně prohrajete. Jo. Takže musíte prostě zaplatit dobrý právníky, stojí to hodně moc peněz, myslím, že můžete mít nějakou představu o tom, jakým způsobem, kolik stojí právníci ve Švýcarsku, je to samozřejmě prostě mnohonásobně ještě dražší než u nás. A jak říkám, trvalo to prostě 5 let, kdy my jsme neustoupili, nakonec jsme všechno vyhráli. Museli jsme jezdit k soudu do Švýcarska, což jsou všechno věci, které jsou opravdu hodně finančně nákladné a které bych já si samozřejmě jako mohla dovolit jen s velkými obtížemi, nebo minimálně by mi to zasáhlo velmi do toho rozpočtu. Takže tohle to jsou věci, kdy ta malá nezávislá média se musí s někým spojit a vždycky si prostě musíte vybrat dobrého partnera, aby to bylo ku prospěchu oběma stranám, aby vám to krylo záda a zároveň prostě, aby to tomu velkému silnému partnerovi přinášelo ten užitek. A jak mluvil Marek o těch právnických nebo soudních sporech, to je i v Česku jak vlastně oblíbený sport těch, o kterých píšeme. A ono to tak trochu jako patří k věci. Jo. Asi nemůžeme čekat, že ten, o kom napíšeme, že je zloděj, nebo že si nás tady snaží podvádět nebo přiživovat na veřejných penězích, takže nám bude za to tleskat. Ale spousta těch lidí teď vymyslela výborný fígl, jak vlastně tam menší média šikanovat, že podává žaloby i v případě jako nesmyslných požadavků, ale vás to prostě ty peníze stojí, vy to nemůžete nechat bejt, protože pokud nebudete mít právníka u toho soudu, je dost pravděpodobný, že kontumačně prostě prohrajete. Takže si musíte najmout ty právníky. Stojí vás to čas, peníze, po těch několika letech vy třeba vyhrajete, ale ty peníze do toho prostě stejně musíte vložit, takže to je takový druh šikany, kdy vlastně ti mocní, o kterých píšete, kteří mají peníze, tak vás tímhletím způsobem mohou velmi dobře šikanovat a pro mě to třeba znamená, že ročně já musím mít nějakou částku kolem 400 až 500 000 na to, abych měla rezervu ve chvíli, kdy potřebuji sáhnout na právníky. A za tu dobu, co neolivní.cz funguje, tak přes nejrůznější žaloby a soudní spory, tak jsme ani jeden z nich neprohráli. Všechny ty kauzy jsme ustáli, ve všech případech jsme doložili, že to, co jsme napsali, byla pravda. Já jenom možná, protože už tu kauzu nemusíte znát, tak jenom Čapí hnízdo je prostě nějaká farma, kterou
si vybudoval Andrej Babiš a přijal na ní dotaci 50 milionů, ale protože tu dotaci mohli čerpat jenom malé a střední firmy a Agrofert rozhodně takovou firmou není, tak se to snažil zaonačit tak, že jakoby tu farmu prodal dětem a tím z toho udělal tu malou firmu a tak mohla získat tu dotaci. Ten soud o to dosud běží s Andrejem Babišem a s Agrofertem a ještě teprve teda zjistíme, jak to dopadne. Nicméně ten syn Andreje Babiše, který právě v té reportáži figuruje, tak měl podepsat právě nějaké listiny, o kterých ani nevěděl, že by je podepsal, takže což potom i vlastně svědčil u soudu proti svému vlastnímu otci, který právě zorganizoval ten únos nějaký jeho. To je věc, která, nebo údajně zorganizoval, abych byl úplně přesný, protože i v tomto vlastně ten soud neproběhl, policie to odložila, tu kauzu toho únosu na Krym. Co se týče ale Andreje Babiše, tak to byl první takový velký vpád politika a bohatého člověka do českých médií, skutečně jako razantní. A já bych využil toho, že tady je Sabina Slonková právě z toho důvodu, že on se dušoval, že rozhodně nikdy nebude ovlivňovat média a měla k tomu právě sloužit Sabina Slonková jako šéfredaktorka Mladé fronty, kterou teda takto ustavil. Jak se stalo, že jste se tedy tak rychle rozešli a nedopadlo to? My jsme si úplně od začátku s Andrejem Babišem neporozuměli v tom, co říkáme, nebo respektive on si asi myslel, že já nemyslím vážně větu, když říkám, že si nenechám do toho obsahu mluvit, protože když za něco nesete odpovědnost, tak je to vaše odpovědnost a nemůžete připustit, aby vám to nějakým způsobem někdo do toho zasahoval, protože v tu chvíli už nejste vlastně svébytná postava a nemůžete nést odpovědnost za něco, co neovládáte. Takže já, když jsem říkala, že tu funkci vezmu, tak jenom s tou podmínkou, že ten obsah bude absolutně nezávislý a ve chvíli, kdy vlastně už jsem nebyla schopná tohleto dodržet, těch tlaků, aby se ten obsah nějakým způsobem upravoval, bylo tolik, že jsem vlastně měla na výběr, že buď ten obsah začnu uhýbat, začnu se na tom podílet nebo odejdu, tak já jsem se rozhodla odejít. Bylo to vlastně neporozumění si toho, co to je nezávislé noviny, co to je svobodná žurnalistika, co to je popisování světa kolem nás, bez ohledu na to, kdo ty noviny vlastní. Na jedné straně já samozřejmě Andreje Babiše chápu, protože myslím si, že jemu muselo opravdu způsobovat bolení břicha, protože já jsem samozřejmě ty věci ani s ním nekonzultovala, takže on si ráno otevřel noviny a zjistil, že jsme mu napsali, že jeho hlavní politická spojenkyně v Praze Radmila Kleslová spolupracovala se Státní bezpečností a teď on jí tlačí na čelné místo ve svém hnutí ANO, tak chápu, že byl samozřejmě jako rozezlený. To já bych asi na jeho místě byla taky, ale v tom případě si měl vybrat někoho jiného na místo šéfredaktora nebo nekupovat ty noviny. Bohužel tyhle ty dvě věci prostě nejde skloubit dohromady a jak říkám, v těch českých podmínkách rozhodně ne, možná to někde ve vyspělých demokraciích jde, ale tady prostě to pokušení a to lákadlo je tak velký, když máte ty svoje média a najednou vidíte, že oni vám prostě píšou o vašich spojencích nepěkné věci, to prostě v těch českých podmínkách ti miliardáři nedokážou vydýchat. Marek Vojovič, k tomu chce něco dodat? Treba povedať, že tá pani, ktorú spomínala Sabina, nie je jediný vlastne spolupracovník bývalej tajnej polície v okolí Andreja Babiša. Komunistickej tajnej polície. Ja som v čase, keď Andrej Babiš zakladal stranu ANO, pripravil takú sériu článkov, takú väčšiu tému v časopise Týždeň, kde som vlastne skúmal asi 500 ľudí z jeho okolia, z jeho firiem, ktoré vlastnil a našiel som tam možno 10 spolupracovníkov tajnej služby, myslím, že vrátane jeho brata a ďalších. A tá jeho taká, by som povedal, že eštebácka mentalita, eštebe to bola vlastne štátna bezpečnosť, tá komunistická tajná polícia sa prejavila aj pri písaní vlastne toho článku, kedy on veľmi teda precízne lustroval nášho majiteľa, jeho potenciálne politické väzby a podobné veci a zaváňalo mi to proste tou minulosťou aj v takej otvorenej konfrontácii na súde, keď sa prišiel hájiť, že teda nebol tým tajným spolupracovníkom. Na Slovensku prebiehal ten súd, respektíve Slovenský ústav pamäti národa predložil tie podklady tej spolupráci, tak v takej akože osobnej konfrontácii veľmi takým eštebáckým spôsobom na nás útočil. Má to tak nejak vrodené. Na Slovensku, aby ste aj mali trošku predstavu, má aj veľmi úzke kontakty s Robertom Ficom, aj z minulosti. Ja som
preveroval aj nejaké financovanie tej strany Smer, ktorej predsedom je Robert Fico a zistil som, že Andrej Babiš mal byť aj jedným z tajných sponzorov tejto strany v minulosti, za čo potom dostal od slovenskej vlády vlastne takú protihodnotu v podobe také veľkej dotácie na jeden podnik. Čiže tie chápadla Andreja Babiša do istej miery sú prítomné aj na Slovensku, ale samozrejme nie v takej miere ako v Českej republike. Možná tady tu časť nezávislosti médií môžem teda uzavřít vzorkem opět videem s Andrejem Babišem, jak neovlivňuje teda média Mladé frontě, kauza, která taky proběhla médií u nás. A je to prý hlavní důvod, proč Ludvík nastoupil na toho ministra. Jakže hlavní důvod? No, protože ho vydírá. Ne, že ho vydírá, ale utekl tam teď. Myslím, no, ale zatím s tím nemáme, jakoby, můžu to předat vám. Já bych to teďka nedal. Nedával byste to vůbec. Já bych si to nechal až na... Dobře. Na příští rok, jako. Tak si to necháme na příští rok, jak jste říkali, že chcete trošičku pomoci, tohle udělám velice rád, protože to jsou tamto, na tom zbohatli neuvěřitelně. Tohle. No jasně. Nikdy jste nechtěl po Marku Přibylovi, aby některá témata, která ale on vám přinesl, já s aby je Markem noviny, Přibylem jsem se možná aby potkal, je ty noviny ale já to s vámi nebudu řešit, nezveřejňovali, aby co? Je nechali na později. Já vám říkám, nikdy jste o tom že nemluvil? Je to součást kampaně jako, a že je na mě na to, jedna... Jestli byste nám mohl potvrdit, jestli ne, to ale, je nebo není autentická ale těch lží, o mě bylo X. Jako. Dobře, a možno to sestříhali, že tam mám nějaké, říct, nějaký hlas. Jestli to ale je, nebo není sestříhané. Já říkám, že se k tomu nebudu vyjádřovat, protože je to manipulace a já to odmítám. Manipulace a nech, koho? Ale nechte to na policii. Proč to chcete vyšetřovat? Vy jste úplně stejná, jak poslanecká sněmovna, která... Teda vy tu nahrazujete policii? Nenahrazuji koho policii. Nahrazujete policii? Já jsem vám řekla, koho? Že... No. Necháme policii, aby vyšetřila, kdo ty, jak ty nahrávky vznikly. No, tak nech to vyšetří každý a já vám říkám, že to manipulace, to odmítám. Scházíte se ještě s novináři z jiných novin? Já se nebudu scházet se žádným novinářem. Takže... z Mafry. Už nikdy v životě. To byl jenom vzorek, já jsem to neuvedl tím, že právě ten nahraný rozhovor byl s novinářem Markem Přibylem, ze kterého bylo zjevné, že ho Babiš vlastně úkoloval tím, co teda má vít, co nemá vít. A to byl vzorek z toho, jak Andrej Babiš nezasahuje do těch médií. Takže teď teda k nezávislosti médií, zase poprosím o přisvětlení v sále. Měli jsme tady teďka dlouhou debatu, jestli někdo mezi tím neměl chuť položit nějaký dotaz. Nevidím žádnou ruku. Přesuneme se možná k závažnějšímu tématu, už potom třeba právě k organizovanému zločinu, kterému novináři také šlapou na paty, nemusí se jednat nutně o politiky, i když často je to provázané. Marek Vagovič vedl investigativní tým, kde jste rozkryli rozsáhlou korupci soudů, policie i politiků a právě na, už to tu padlo, na kolegu Marka Vagoviče Jana Kuciaka, 27-letého, a jeho přítelkyni si počkal vrah přímo v jejich domě, kde je zastřelil. A já bych to uvedl a zároveň věnoval Janu Kuciakovi trailer k dokumentu Vražda novináře. Věděli jsme, že ta země je zkorumpovaná. Soudci, policie. Najvyšší súd, ústavný súd. Všetky tieto pozície boli úplne v rukách mafiánskej siete, ktorú vytvorili miestni oligarchovia. A vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sa stala bodom zlomu. Kedy nám došlo, OK, teraz už sú schopní aj zabiť. Máj roku 2018, 5. mája mala byť svadba. A miesto svadby bol pohreb. Já jsem na 100% přesvědčená, že vraždu Jána Kuciaka si objednal Marián Kočner. Jan Kuciak wrote extensively about his economic criminal activity. Lebo velmi píšeš o velmi zlých lidí a já se velmi bojím o těba. Ale můžete si být jistý, že začnem se vám osobně se začnem pan Kuciak speciálně věnovat. A to je vražka? No lebo vám to hovorím, pokojně vám to hovorím, začnem se věnovat speciálně. Vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobi a vašim súrode. Ako náhle zistí. Som hrdý na svojich kolegov novinárov a novinárky, ktorí Janovu trasu pochopili. Ale ani tí najodvážnejší novinári
nie sú sami spasiteľmi demokracie. Já bych rád položil Markovi Vagovičovi otázku, jak o tom teď nyní zpětně po těch letech přemýšlíte, jednak o tom činu a zároveň i o tom, co následovalo. Ťažko, akože sa tak už spätne poohliadnúť. Samozrejme, že si kladieme aj otázky, že či sme nemohli urobiť niečo viac, aby k tomu neprišlo. Aj tieto výčitky sme počúvali z rôznych strán po tej vražde, že tá redakcia neochránila. Nie je to pravda, šírili to tí, ktorí nám proste chceli robiť zle. Šéfredaktor Aktualit Janovi Kuciakovi ponúkal ochranku krátko v nejaký čas pred dopísaním jeho posledného článku o prepojení talianskej mafie s úradom vlády Roberta Fica. On to odmietol. Zároveň treba povedať, že áno, dnes sme už múdrejší a keby tá situácia sa mala vrátiť späť, tak ju dostane tú ochranku aj proste proti svojej vôli. Na druhej strane si myslím, hovoril som to vtedy, hovorím to aj dnes, že v prvom rade ho mal ochrániť štát. Ján Kuciak bol podávať trestné oznámenie aj na Mariana Kočnára, aj po tých výhrážkach, ktoré ste tam videli, a v podstate minister vnútra, generálny prokurátor a policajný prezident sa z toho smiali. Nic z toho nerobili. V zásade pol roka ležalo to trestné oznámenie niekde na policii alebo prokuratúre a nikto s tým nič nerobil. Čiže to je toľko vlastne k tej samotnej udalosti. A keď si urobím tú reflexiu tých 6 rokov, že kam sme sa dnes posunuli, kde sme boli vtedy, no tak ono, tá emócia, ktorá bola pochopiteľná po tej vražde, lomcovala ľuďmi, boli veľké protesty, na tom najväčšom Bratislave bolo, myslím, 60 000 ľudí po tej vražde, padla vláda Roberta Fica, ale v zásade sa až tak veľa nezmenilo. Boli tu nejaké 3-4 roky inej vlády, Igora Matoviča, ale po týchto voľbách, v vlaňajších v roku 2023, sa vlastne všetky tie, ich nazývame, že temné sily, ktoré sú nepriamo zodpovedné vlastne za tú vraždu, a to sú ľudia v politike, v polícii, na prokuratúre, v súdoch, sa vrátili späť a vrátili sa oveľa silnejší a dnes útočia na novinárov spôsobom, ako keby k žiadnej vražde nikdy neprišlo, čo ešte prehlušil vlastne atentát na Roberta Fica. Dnes sa hovorí najmä o tejto téme a vlastne hovoria, že vidíte, že vy teraz nesiete zodpovednosť za atentát na Roberta Fica. Situácia naozaj nie je dobrá a novinári sú znovu takými akože pohyblivými terčami politiky, oligarchov, skorumpovaných policajtov, prokurátorov, sudcov. A no, neviem, že koľko rokov ešte bude trvať, kým sa tá situácia v nejakej miere zastabilizuje. Obávam sa, že aj po tom atentáte, po prezidentskej parlamentných voľbách na Slovensku, tu môže čisto teoreticky Slovensko sa vydať cestou nejakej autokracie alebo nejakej oklieštenej demokracie, ako to už dnes vidíme v Maďarsku, Bielorusku a nebodaj aj v Rusku. No dúfam, že tak ďaleko to nezajde, ale bude to, že naozaj tvrdý boj aj pre novinárov. Tady v této oblasti střední Evropy to není úplně běžné, nicméně i Česká republika měla nějakou svou zkušenost, jedním z nich je právě objednání vraždy Sabiny Slonkové, zaměstnance ministerstva zahraničí v roce 2002, kdy tedy, jak jsem pochopil, tak jste unikla ovlásek. Jestli nám k tomu z té situace chcete něco říct? Já jsem právě na rozdíl od Jana Kuciaka měla to štěstí, že tehdy tu objednávku svěřili nesprávnému člověku a to byl člověk, který byl sice z kriminální minulosti, ale byl to zjednodušně řečeno zloděj a podvodníček, ale neměl zkušenosti s vraždou a on mě nedokázal tehdy najít. Bylo to vlastně poprvé v životě, kdy mě zachránil, nebo měla jsem štěstí v tom, že jsem nikde v žádných registrech neměla uvedenou adresu, na které jsem skutečně bydlela, takže ten člověk mě prostě nedokázal najít. A protože to nebyl profesionál, tak mě nedokázal odsledovat tak, aby si zjistil, kde skutečně bydlím. A to podle policajtů, podle té vyšetřovací verze, která se pak potvrdila u soudu, tak vlastně nakonec to bylo moje štěstí, že on se raději šel sám udat, protože měl obavu, že se stane dalším terčem v pořadí, pokud mě nedokázal zabít, tak je prostě člověkem, který o tom ví a samozřejmě potenciální riziko pro ty objednavatele. Já bych navázala na to, co říkal Marek ohledně té ochranky, kdy vlastně i slovenští novináři čelili po vraždě Jana Kuciaka výtkám, že nedokázali svého kolegu ochránit. No ono upřímně, ono to nejde.
Já to vím proto, že jsem vlastně to sama zažila, protože když tehdy za mnou přišli policajti, že existuje zakázka na moji vraždu, tak samozřejmě ta první reakce je, že tomu odmítáte uvěřit, protože to je prostě tak jako absurdní věc, kterou ten mozek nedokáže zpracovat, protože jste zvyklí, že pokud někdo není komfortní s tím, co píšete, nelíbí se mu, co o něm říkáte, no tak vás prostě buď zažaluje, nebo na vás podá trestní oznámení, řeší se to nějakým jako civilizovaným způsobem. Ta vražda je samozřejmě úplně krajní moment nebo nějaké fyzické násilí, takže člověk se tomu jakoby zdráhá uvěřit, že to je pravda. A každopádně tehdy ti policajti mi vlastně přidělili ochranku a já jsem fungovala pár dní v režimu, kdy jsem chodila na schůzky, pracovní schůzky se svými informačními zdroji a za zadkem jsem měla prostě 10 policajtů a to prostě za dva dny zjistíte, že to fakt jako nejde. Krom toho, že samozřejmě prostě máte úplně v háji soukromý život, protože pořád vám před dveřma stojí policajt nebo policajtka, vy musíte říkat, kam jdete, musíte vlastně pořád počítat s tím, že za sebou máte nějaký stíny a speciálně u toho novinářského povolání, kdy vlastně ta moje práce dost často stojí na tom, že se stýkám s lidmi, kteří by se se mnou třeba stýkat ani neměli kvůli povaze své práce a nechtějí, aby se to o nich vědělo, tak já těžko můžu přitáhnout na zkusku s nima 10 policajtů. Jo, to prostě dost dobře nejde, takže po pár dnech jako marného zkoušení, jestli to půjde nebo nepůjde, tak jsem sama těm policajtům řekla, hele, tohle prostě asi nepůjde, protože já takhle nemůžu fungovat, to navrhněte jako jiný způsob řešení. Řekla, no tak pak je jediný řešení, že my vás prostě odvezeme a skryjeme na nějaký místo. Jo, takže já jsem prostě 10 dní byla jsem ubytovaná v nějakém zařízení ministerstva vnitra, kde tam se mnou byli ty policajti, tak než oni jakoby vypátrají celou tu síť, která byla do té mojí vraždy zapletená, pochytají je a zavřou. A to samozřejmě jako bylo jenom 10 dní. Představa, že takhle žijete měsíc, dva, tři, no to samozřejmě prostě nejde. To jenom říkám jako pro ilustraci, že ve chvíli, kdy vám hrozí nějaký riziko, tak samozřejmě nebudete mu chodit naproti, ale úplně upřímně vy o tom riziku většinou předem vůbec nevíte, protože tady v tomhle platí, že pes, který štěká, nekouše, ty výhružné dopisy, které dostáváme, tak zpravidla jsou od labilních jedinců, kteří naštěstí nejdou nikam dál a stačí jim sepsání toho nenávistného mailu nebo ty SMSky. Ale ti, kteří jsou skutečně nebezpeční, jak se ukázalo na případu toho Karla Srby, tak tam nějaké to varování prostě nepřijde. Mm-hmm. Děkuji. Tamhle dotaz, poprosím o mikrofon. Dobrý den, mě by jenom vlastně zajímalo, zdali pak jste přišla, proč vlastně byla na vás objednána ta vražda, z jakého důvodu to bylo vlastně? Podle té vyšetřovací verze policie, kterou následně potvrdil i pravomocným rozsudkem soud, tak to bylo kvůli práci, protože já jsem se tehdy věnovala, tehdy vládla vláda Miloše Zemana, pozdějšího prezidenta, a na ministerstvu zahraničí vzniklo takový jako podivný společenství, to byl ministrem zahraničí Jan Kavan, taky poněkud kontroverzní postava české politiky a ten tam nechal řádit lidi z tajných služeb v diplomacii, což jde proti veškerým úzusům, tak jak má státní správa fungovat. Prostě lidé z vojenské tajné služby v čele s generálním tajemníkem ministerstva zahraničí Karlem Srbou mu tam obsadili českou diplomacii vlastně vojenskými špiony. A my jsme tehdy popisovali právě způsob, jakým to na ministerstvu zahraničí funguje a popisovala jsem mimo jiné i majetek Karla Srby. A ukázalo se, že z těch peněz, které si legálně vydělal, co by státní úředník, by si v životě nemohl pořídit majetky, na které jsme mu přišli. Takže v tu chvíli po něm začala ho vyšetřovat policie, policie začala vyšetřovat i zakázky na ministerstvu zahraničí, na které jsme upozornili, a zároveň po něm šel berní úřad, takže ta motivace byla ta zabránit vlastně psaní článků, které by jednak odhalovaly jeho majetkové poměry a jeho skutečné aktivity a zároveň odhalovaly to, co se děje na ministerstvu zahraničí. Já už jsem vlastně tehdy měla informace o tom, že protože ve chvíli, kdy vlastně Srbu zatkli, celé to skončilo, tak já jsem měla několik jako neuvěřitelných návštěv od tehdejších politiků a šéfů tajných služeb a ptali se mě vlastně na jedinou věc. Nesouviselo to náhodou s výstavbou dálnice D47. Říkám, no to teda já vůbec nevím,
měli tam prostě nějaké informace o tom, že vlastně zatím mohlo být něco, co, že se ti lidé obávali, že víme něco, co my jsme ale vůbec nevěděli. A já jsem tehdy se vlastně si říkala, že nemá šanci, nemá smysl se v tom nějakým způsobem patlat, protože stejně vlastně úplně přesně na ty jednotlivé motivace nepřijdu, protože těm lidem do hlavy nevidím. A teprve po nějakých 20 letech od toho příběhu, tak nám ta mozaika vlastně do sebe zaklapla, protože my jsme byli vlastně kousek od odhalení toho, že se tam v rámci diplomatické pošty, která neprochází nějakými kontrolami na hranicích, tak se tam pašovali ve velkém zbraně. Takže vlastně česká diplomacie kryla nelegální obchody se zbraněma. To byla věc, kterou my jsme tehdy okrajově jakoby zaznamenali, ale ještě jsme neměli k ní nazbírané informace. A z mýho zpětného pohledu tohle to mohl být moment, kdy se skutečně mohl někdo začít bát, protože tam šlo o miliardy korun. Mm-hmm. Mimochodem, Karel Srba byl teda odsouzen a na 12 let, nevím, kolik si přesně odseděl nakonec, teď už je asi na svobodě. Potkala jste se s ním potom následně? Ne, s Karlem Srbou jsem se nepotkala úplně upřímně, potom ani netoužím a je to tak, že já jsem prostě ten příběh v sobě zavřela, je to pro mě uzavřená kapitola a nenechám si tím jakýmkoliv způsobem prostě otravovat život dál, takže nemám jediný důvod s Karlem Srbou se potkávat. Mm-hmm. Děkuji. Nějaký další dotaz? Tak já tamhle, prosím, na druhé straně sálu. Dobrý den. Mohl bych se zeptat, kdybych se ještě vrátil na to Slovensko. Vlastně po té vraždě přišlo o stoupení vlastně ještě policejního prezidenta Gašparíka, pokud už mi správně. A vlastně Gašpara, pardon. A vlastně Kočner, myslím, že teďka sedí. Ne? Ne. Tak mám špatné informace. Je obviněný vo viacerých veciach, je trestně stíhaný. Aj bol vo vyšetrovacie VSB, to sedí, ale momentálně nie. Momentálně je poslancom parlamentu, ľudia ho zvolili. No. Tak no, to už na Slovensku chodí. No. Právě mě by zajímalo, jak je prostě možné, že Slovensko se dokáže během 5 let takhle rekuperovat a tím, že vlastně dostanou z té vlády některé ty významné osobnosti, které jsou napojené na tu italskou mafii a že vlastně během 5 let se to prostě dokáže vrátit do takovýchto kolejí. Že ti lidi zapomenou. Děkuju. To je na tom to najhoršie, že ono sa tak hovorí trošku nadnesene, alebo zámerne sa to možno trochu aj preháňa, že obrazne povedané Robertovi Ficovi by prešla aj vražda v priamom prenose. Že tí ľudia sú tak na ňu fixovaní, tieho voliči a do takej miery mu veria, že naozaj, že jemu prešli už také veci aj celkovo tej garnitúre, veď nielen Tibor Gašpar, ale aj Robert Kaliňák bol vo vyšetrovacie väzbe. A nakoniec Robert Fico sám bol trestne stíhaný. Tak to má viac rozmerov. Jednak tá viera tých ľudí, že to neurobili, až taká až bezhraničná, by som povedal. A na druhej strane to svedčí aj o tom, že v akom stave sú vlastne tie vyšetrovacie orgány. Po tom roku 2020, čiže 2 roky po tej vražde, keď došlo k zmene vlády a premiérom bol Igor Matovič, tej policii sa naozaj rozviazali ruky a začala vyšetrovať aj zločiny teda na najvyššej úrovni štátu, aj ľudí, o ktorých tu vlastne hovorím. Robert Fico bol vtedy veľmi nervózny, organizoval takmer denne tlačové besedy, kde hovoril, že je to celé vymyslené, útočil na vyšetrovateľov, prokurátorov, sudcov. A v zásade mu táto taktika vychádzala, on sa ich snažil vlastne všetkých týchto ľudí, aj tých, ktorí proti ním svedčili, očierňovať, menoval ich na tlačových besedách, útočil na nich veľmi nevybraným spôsobom a treba povedať, že sa mu podarilo vlastne z tej slučky vlastne vyliezť aj vďaka tomu, že mal veľkého spojenca v osobe generálneho prokurátora Maroša Žilinku a celého jeho úradu a v zásade všetkých týchto podozrivých z tých najvyšších poschodí štátu očistila tá generálna prokuratúra cez jeden taký smutný alebo neslávne známy paragraf 363, to už je na Slovensku dnes pojem, ktorým vlastne pozastavoval všetky možné stíhania týchto vplyvných osôb. A zvrátil sa potom s veľkou pompou znovu v parlamentných voľbách 2023 k moci, čo je áno, do istej miery aj jeho politickým talentom, lebo on mal po tých voľbách 2020, keď ho začali stíhať, mal 6% strana, spadla dole, vznikla konkurenčná strana Hlas,
dnes má prezidenta Petra Pellegriniho a on sa z tých 6% dokázal vyškrabať na 23 za tie 3 roky po tých všetkých obvineniach, že je to do istej miery aj určitý talent, ale netreba to zase preceňovať, je to z väčšej časti je to skôr jeho taká, že bezohľadnosť a cynickosť v tej politickej praxi, naozaj, že nemá vôbec žiadne zábrany. Neviem, či ste videli jeho prejav po atentáte, keď zhruba 2 týždne po atentáte vystúpil vlastne v televízii, alebo teda nahral video. My sme si mysleli, že každý človek, keď prejde takouto skúsenosťou, tak to s ním niečo spraví. A boli také tie naivnejšie predstavy, že ako keby že sa vráti ako iný človek, že možno v nejakej miere si uvedomí to, že aj on prispieval k tej nenávisti a podobne. A že sa možno aj ospravedlní. No tak on v tom prejave v zásade iba povedal, že odpúšťa tomu, kto na ňo strieľal, ale zvyšok toho prejavu tých 13 minút bolo o tom, že kto všetko za čo môže. A ďalej útočil v tom istom móde na médiá, mimovládke, opozíciu, ako keby sa nič nestalo. Čiže je to naozaj že veľmi hrubá koža a zvláštna povaha a toto je ako keby komplex rôznych faktorov, ktoré viedli k tomu, na čo sa aj pýtate, že ako je možné, že sa vrátil. Tak to je asi odpoveď na tú otázku. Ja si teda kladu stejnou otázku, stejne ako na Slovensku u Fica, tak stejne tak v České republice u Babiše, jak je možné, že tak dlouho udržuje takovou důvěru lidí přes tolik a tolik kaus. To je možná otázka na vás, můžete se ptát ve svých rodinách, kde jistě také naleznete nějakého voliče, ano. Jenom jako vzorek té komunikace, který byl po tom atentátu, kdy okamžitě se to přesměrovalo právě na média, tu máme, tak prosím o opuštění právě situace po atentátu, jak vládní politici zareagovali a jak okamžitě věděli, kdo je viník. Chcem čo najostrejšie odsúdiť, čo sa stalo dneska v Handlovej, ale zároveň vyjadriť ťažké znechutenie nad tým, čo ste tu vy páchali posledné roky. Vy, liberálne médiá, politická opozícia, akú nenávisť ste voči Robertovi Ficovi šírili, šibenice ste mu stavali. Tá zlosť a ten hnev a tá nenávisť, to je dneska výsledok vašej činnosti, progresívcov, celej opozície, liberálnych médií. Máme v tom veľa emócií. Robert Fico je štvornásobný premiér. A kvôli vašej nenávisti dneska bojuje o život. Toto je útok na každého Slováka, na každú Slovenku, na každého občana Slovenskej republiky. Roky ste živili strašidelnú nenávisť. Strašidelnú nenávisť. Vážení zástupcovia médií, ja prvý hukot na médiá mám za sebou. Serebiakov, ty odovzdaj novinársky preukaz. A presne ako povedal Luboš Blaha, je to atentát na politika v novodobej histórii slovenskej politiky. Drahý Robo, v mene SNS sme s tebou. Priatelia zo Smeru a najmä Robová rodina. Ste spokojní? Ste? Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A ja verím, že to s Robertom Ficom zvládneme. Ale budú tu zmeny. Zmeny k médiám. Matovič a ďalší ľudia sa musia spovedať za to, čo tu 3 roky robili. Takže tam byl nejaký... Místo, aby sa soustředili na toho izolovaného útočníka, tak hned obvinili všechny kolem z toho, že teda někdo rozmíchal tu nenávist, ale my tu rovnou pustíme teda vzorek komunikace Roberta Fica i strany Smer. A ten člověk, co mluvil v úvodu, tak teď právě bude mluvit na zhromáždění Smeru. Čest práci súdružky a súdruhovia. Štátna moc mi zakázala povedať to nahlas. Nemôžem povedať pravdu o prezidentke Čaputovej. Poprosím vás, povedzte to za mňa. Je to americká? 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 A čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. Musíme dať dole prezidentku. Prosím, ešte jedna prosím.
nemáte na tyto podujatia, lebo vás sa boja ako čerti kríža. Mohla by sem prísť ta americká panička Čaputová, nemohla, lebo by ste jej najavo počuli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi a my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Ako príde pravda o fašizme na Ukrajine, ako vyjde pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbase, zabíjali sa tam Rusi, až potom sa my dozvieme veľkú pravdu o Slovensku. Nenechajme si zobrať pravdu, lebo to je to jediné, čo nám v tomto okamihu zostáva. Robert Fico! Robert Fico! Dobrá, děkuji. Myslím si, že jako vzorek, ano, tak to je současný premiér Slovenské republiky, takže gratuluju vám, Marku, k takovému Já vám výkonu. Babišovi negratulujem. Ano, ano. Uvidíme, co nás čeká, za rok a půl máme parlamentní volby. Zase poprosím přisvítit v sále, vidím, že uprostřed se tam někdo hlásí, tak poprosím, aby tam doputoval mikrofon. A dobrý, máte. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, může ten atentát na Fica například sloužit jako nějaký nástroj pro cenzuru médií na Slovensku, protože když se teďka na to podíváme, tak se dočteme o blokování různých médií a minimálně na mě to působí tak, že vlastně nějakou takovou iniciativu oni sami potřebovali, aby mohli ještě utáhnout tu smyčku kolem těch médií. Tak jestli ten atentát může vlastně sloužit jako ten nástroj pro nějakou tu cenzuru těch médií. Děkuji. On to už hovoril v tom príspevku, ten druhý politik, prvý bol Luboš Blaha, druhý bol Andrej Danko v tom prvom príspevku a on tam sám už avizoval vlastne v deň toho atentátu, že sa budú okliešťovať tie mediálne zákony, respektíve meniť, upravovať. Má vzniknúť nejaký mediálny úrad, čo si vôbec neviem predstaviť, ale to bude podľa mňa niečo na spôsob cenzúry z komunistického režimu. Je tu snaha nejakej miere ovplyvňovať Facebook, YouTube, to, čo tam vlastne kto zverejňuje. Už teraz sú ako keby tendencie viacej okliešťovať. Média, vidíme, aký je strašný tlak na verejnoprávnu televíziu, ktorú chcú úplne zoštátniť, vymeniť vedenie a podriadiť o svojej kontrole. Spomínal som už ten tlak na súkromné televízie, Markíza, Joj, Teatry, aj cez biznis ich majiteľov. Čiže áno, ten atentát im žiaľ poslúžil, ako hovorí Andrej Danko, že to bude politická vojna, aj vojna s médiami, aby si vedeli zdôvodniť to, čo chceli urobiť aj pred tým atentátom, ale teraz majú v rukách ako keby silnejší argument, lebo tvrdia, že médiá môžu za tú nenávisť voči Robertovi Ficovi a podobne. Keď ste videli tie videá, tak toto vyzeralo 4 roky, že kto šíril tú nenávisť. A novinári akokoľvek boli kritickí, vrátane mňa samotného, ja som napísal Robertovi Ficovi niekoľko kníh, čiže naozaj, že som celú kariéru sa venoval do veľkej miery jemu, jeho strane, korupčným kauzám a ľuďom v jeho okolí. Nikdy v živote som nikoho akože nehuckal, nevyzýval na žiadny lynč, nemal som žiadne nenávisné ani agresívne prejavy. Normálne som rozkrýval korupčné pozadie jeho strany, čo je úplne že legitímna vec, je to bežná práca novinára. A napriek tomu dnes čelíme takýmto atakom a neviem, do aké miery sa to môže dotknúť aj tých ako keby že klasických štandardných médií, online portálov, že akým spôsobom sa pokúsia nás eliminovať. Určite bude ako keby širšia možnosť reagovať na články, to sa volá, že právo na odpoveď. Dnes je to také veľmi úzke, nemusíte to vždy ani zverejniť, pokiaľ sa vám nezdá, že je to k veci. Teraz budú môcť politici ako keby automaticky reagovať v zásade na čokoľvek, čo o nich napíšete, lebo subjektívne majú pocit, že je to nepravdivé, že zahltia vlastne tie noviny a ten obsah v podstate úplnými banalitami, ale toto je ešte to najmenej. Pokiaľ naozaj nepríde nejakému že tvrdému vypínaniu médií, lebo sa nám nepozdáva, že proste ako píšu o niektorých veciach, tak to až bude skutočný problém. Nepoznáme ešte presnú podobu tých zákonov, zatiaľ preto neviem o tom hovoriť veľmi konkrétne, ale už z tej retoriky vládnych politikov je zrejmé, že sa pokúsia sa ich dostať možno pod taký vplyv, ako má dnes Viktor Orbán na maďarské médiá. Dobre, ďakujem. Tam kousek od vás na druhou stranu, jestli pošlete mikrofon, tam se někdo hlásí. Dobrý den, já se omlouvám, jestli by nevadilo, že bych ještě jednou navázala na to dění na Slovensku.
ale mě by zajímalo, když už tady byla řeč o vraždě daného slovenského páru a určitě ta média byla tím samozřejmě logicky velmi ovlivněna a byl tam asi nějaká možná prodleva nebo nějaké jiné fungování hned po té situaci a po několika letech se vlastně ta politická situace na Slovensku nechci asi říct opakuje, ale je tam nějaký vzorec toho, jak lidé na Slovensku zapomínají. A mě by jednak zajímalo, jestli třeba i novináři zapomínají z vašeho pohledu a jak vlastně fungují lidé v té žurnalistice na Slovensku dnes a jak tu situaci čtou. A popřípadě, kdyby se to dalo nějak aplikovat i třeba na situaci zmíněnou paní Slonkové, když se investigativní novinář, který se vystavuje vlastně takto tomu riziku, ocitne v nějaké takovéto nebezpečné situaci, kdy cítí to přímé ohrožení. Jak dlouho trvá, než se z toho otřepe a jak se dostane zpátky do toho svého fungování a jestli to vůbec jde? Děkuji za komplexní dotaz. Já začnu od konca. Tak po tej vražde niekoľko týždňov človek samozrejme má ochranku, auto má proste pod kamerami na polícii, má pri sebe nejaké zariadenie, keď už nemá tú ochranku, aby vedel reagovať v prípade nejakého nebezpečenstva. To trvá mesiace určite. V takéto ako keby ten bezprostredný šok možno pár dní, týždňov, ale taký ten nepríjemný pocit máte oveľa dlhšie samozrejme. Ono to potom, ako sa hovorí, že ten čas všetko zahojí, no nezahojí, ale už necítite možno až taký strach alebo obavu alebo nejakú bezmocnosť, aj keď vidíte, že potom sa vymenila vláda, začali sa vyšetrovať tie zločiny, tak samozrejme to z nás trošku ako keby opadlo. Ale po tom atentáte na Roberta Fica mne sa vracajú tie situácie po vražde Jána Kuciaka, hoci teda politik bol napadnutý, ale uvedomujete si, že toto sa môže stať v zásade znova každému z nás, lebo niekto si povie, tak teraz sa za toho Roberta Fica pomstím. My sme si všetci pred tým atentátom, alebo viacerí mysleli, lebo tá atmosféra bola naozaj hustá na Slovensku. Tá retorika sa stupňovala aj politikou, že k niečomu zlému príde. Ale myslím si, že 9 z 10 ľudí predpokladalo, že ak dojde k nejakému fyzickému útoku, a nehovorím, že rovno k atentátu, tak tou obeťou bude novinár, opozičný politik, alebo niekto z prostredia mimovládok, z tretieho sektora. Toto bolo samozrejme prekvapivé pre všetkých. A ako sa s tým vysporiadali novinári s tou situáciou aj po vražde? Niekoľko mesiacov boli takí súdržní, zomknutí, mali sme spoločný tím novinársky, zverejňovali sme spolu kauzy v rovnakom čase. Ten tlak na tú vládnu moc, naozaj, aby sa začali vyšetrovať tie veci, bol obrovský. Postupne sa mi ale javí, že nechcem povedať, že sa zabudlo na tú spomienku Jána Kuciaka, ale každý znova sa vrátil do tých svojich kolejí. Znova sa začal tak hrabať trošku na vlastnom piesočku. Média sú si tvrdou konkurenciou, čo je akože legitímne a v poriadku. Ale mám pocit, že trošku menej je dôraz už možno na vyšetrovanie tých vecí, že do popredia viac vstupuje nejaká ideológia, možno nejaký aktivizmus, možno nejaké predsudky, že tí novinári na Slovensku, samozrejme nie všetci, ale celkový obraz je taký, že ako keby aj my sme už trošku, že nám tá spomienka trochu vybledla a nemáme už podľa mňa taký ťah a už vôbec nie spoločný ťah pri odkrývaní tých zločinov vlastne vládnych garnitúr. A mňa to mrzí. Ako ja som pred rokom napísal aj taký komentár, to bolo 5. výročie vlastne vraždy, v denníku Postoj som to napísal, že naozaj, že tá spomienka už vybledla a že neťaháme bohužiaľ za jeden povraz. Ešte tam bola nejaká otázka, nezabudol som na nič? Možná Sabina Slonková, za jak dlouho ste sa otřepala? Já myslím, že ono to je strašně složitý a vlastně nepřenosný, jo? Že každý jsme jiný, každý na ty události, které se nám dějí, které nás obklopují, reagujeme jinak. A já prostě mám asi dar, že se nenechám otrávit. Já prostě vím, proč tu práci dělám, mám ji ráda, mám pro ní prostě pořád stejnou vášeň a zápal, jako jsem měla, když jsem s tou prací začínala. A to byl příběh, který já jsem vlastně, to, že si někdo objednal moji vraždu a ten příběh vlastně se rozjel, tak ano, já jsem stála na začátku tím, že jsem jenom dělala svoji práci, ale to přece není důvod, aby mě někdo nechával zabít. Navíc pro mě to není důvod, abych té práce potom nechala, protože já ji přece dělám z úplně jiných důvodů a
vlastně celé to vyšetřování od okamžiku, kdy za mnou ta policie přišla a řekla, že mají informace o objednávce na moji vraždu, až po ten okamžik, kdy vlastně byl ten poslední článek toho řetězce, ten vysoký úředník ministerstva zahraničí zatčený, tak to trvalo zhruba asi 3 neděle. A to byly 3 neděle, které úplně nebyly příjemné, protože už tehdy jsem měla první dítě, měla jsem rodinu, mám rodinu, rodiče, takže to samozřejmě prostě zasáhlo do života všech, který jsou mi blízký. A máte vlastně 2 možnosti. Buď se tím necháte strávit a necháte to zlo, vlastně, aby vás prorostlo a zničilo, anebo prostě se tomu postavíte. Já jsem se rozhodla, že si prostě ten život zničit nenechám, že ty 3 neděle nebyly opravdu pěkný. A když to řeknu z nějakého dlouhodobého horizontu, zničilo mi to 3 neděle života, ale co to je? Já si prostě nenechám zničit nějakým pitomým úředníkem zbytek celého života a nenechám zničit svoji rodinu, svoje blízké, svoje děti. Takže jsem to prostě sama zpracovala a řekla jsem si, že se prostě nedám. A máte opravdu, máte na výběr, jako buď to dokážete, nebo to nedokážete. Já jsem prostě měla to štěstí, že jsem se s tím dokázala vypořádat. Myslím si, já musím zaklepat relativně snadno a ani jsem nedospěla do stádia, kdy jsem si řekla, nestojí mi to za to, já tu práci prostě dělat už dál nebudu. Já tu otázku ještě rozšířím pro Jefima Fištejna, protože on tu zmínil právě fungování médií v autoritářských či totalitních režimech, kde teda nezávislá média nemůžou pořádně ani fungovat, jak se postupně utahují šrouby. Jenom pro informaci, dle výboru na ochranu novinářů bylo zavražděno v Rusku od 90. let přes 80 novinářů. Co s vámi tady ta paměť, kterou tady máte z nás asi přítomných největší a pracoval jste v době totalitního režimu u nás nebo potom i v emigraci, co s vámi dělá, jak ovlivňuje tu vaši současnou práci? Jestli máte nějakou autocenzuru třeba? Přiznám se, že moc neovlivňuje, ani nehodlám, protože to bych asi to povolání nedělal. Našel bych si něco bezpečnějšího a klidnějšího, ale mě to moc neovlivňuje. Zaprvé, když jsem pracoval v cizině ve svobodné Evropě, tak tam jsou poměry poněkud jiné. Tam se mohlo dočkat nějakých námitek od vedoucího, dejme tomu, od vedení redakce, ale nikoli od vlády Spojených států. Takže, ale já bych se vrátil spíš k tomu Rusku, protože zaprvé žádný jev není ojedinělý příznačný jenom pro tuto oblast nebo pro tuto zemi. Víme dobře, že agrese narůstá v různých zemích v našem regionu, stávají se teď pokusy o napadení nevím, dánské ministerské předsedkyně nebo v Německu někoho. Ale Rusko je v tom poněkud výjimečnější. Pro náš region rozhodně je to určitý, jak se říkal dříve, maják, je to vzor pro lidi, jako je Fico. Oni se samozřejmě řídí příkladem Ruska. A počet 90, nemusíme chodit daleko, přímo před našima očima. Ruský režim Putinův zabil Alexeje Navalnyho, který byl přiznán a uznán světem jako skutečně rival, jako člověk schopný postavit se Putinovi ve volbách, který třeba ve volbách moskevského starosty dostal 30% hlasu a byl opravdu lídrem opozice. No, co se nestalo? Odsouzení za nějaký drobný přestupek, pak ve vězení odsouzení za nějaký větší přestupek, to se tak dělá, něco řekl spoluvězňové, a už se to kvalifikovalo jako navádění spoluvězně ke vzpouře nebo něco takového. Prodloužení pobytu ve vězení, Navalny konkrétně, který dostával na začátku několika měsíčné vězení, pak dostal 19 let navíc k tomu. A pak z jeho vlastních důvodů zdravotních nebo pro vylepšení jeho pobytu v těch místech byl relokovan, přemístěn za polární kruh, to znamená tam, kde žádný západní novinář už vůbec se nemůže objevit, protože jsou to vyhrazená, zakázaná místa. A za polárním kruhem hold v prostředí svých bachařů věrných jde na procházku, místo 2 hodin je na mrazu 5 hodin, vrací se do kamery, kdy se na něho sednou 2 bachaři a lehkým tlakem na prsa, zabijí ho.
prostě zabijí. A světu se to potom podá jako smrt z přirozených důvodů. A nabídka jeho mamince, že ho nejdřív spálí a pak dají popel mamince. Nakonec dali tělo, ale v zásadě nepustili tam lékaře. A bylo mu kolik? To nebyl starý muž, 47 let. To je konkrétní případ, který se stal doslova před několika týdny. No a jak se zabijí v Rusku? Samozřejmě tím, že nejdřív člověka jakoby legálně strčí do vězení a tam ho zabijí různými způsoby. A nebo zabijí ho v cizině. Vy jistě víte o případu Litvinenka zabitého radioaktivním prostředkem, poloniem. To je velmi důmyslná vražda. Stejný pokus o zabití dalších nějakých politických protivníků Putina v Británii, jako je předtím agent STB, nebo STB ne, ale FSB a zároveň britské rozvědky Skripala, jeho dcery. No a nejrozšířenější dneska způsob zabití je, když ten člověk z neznámých důvodů vypadne z okna. To se děje běžně, každý druhý, třetí manažer velkých naftářských společností najednou vypadne z okna. A proto, když měl odstoupit minister obrany Šojgu, tak v Moskvě se ve vtípu říkalo, 27. května se bude konat slavnostní vypadnutí ministra Šojgu z okna. Davy nadšených občanů budou přítomní na druhém nádvoří Kremlu, včetně západních novinářů. To je samozřejmě vtip, ale vyjadřuje atmosféru té země, kdy vypadnutí z okna se stává reálním prostředkem likvidace odpůrce nebo člověka, který ho chtějí zlikvidovat. A protože je to tak běžné, že těch vypadnuvších z okna jsou desítky a všechno jsou to velmi známí lidi, tak to je jasný, že to je prostě jedna z těch metod. Mimochodem v Rusku bylo znovu otevřené v rámci FSB, což je současná odnožka KGB nebo obdobná organizace, tak bylo otevřené znovu likvidační oddělení, které se zabývá právě likvidací protivníků. A pokládám za, víte dobře, že oni často a rádi likvidují pomocí různých radioaktivních a jiných látek, které způsobují nevratné procesy degradace lidského organismu. A proto mě tak mrzelo, když prezident České republiky Zeman najednou začal je hájit tím, že ona taková látka se dala vyrobit i v Česku a byly nějaké práce v Česku. Čili nastrčil svou vlastní zemi jako možného viníka anebo spoluviníka, anebo dokonce úplného přímého viníka smrti lidí v cizině, což byla práce samozřejmě tajných služeb Ruské federace. No, my jsme trošku odbočili z těch médií, ale každopádně ta Ukrajina je velmi silné téma, my se k němu ještě možná dostaneme, ale jenom jestli můžu, protože jako jsem velice rád, že máte zájem se ptát, tak dáme ještě prostor k dotazům. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jestli jde třeba v Rusku cítit nějaký odpor vůči tomu věznění novinářů, případně smrti novinářů, tak jak my jsme zaznamenali právě smrt Jana Kuciaka, jestli v Rusku jde něco takového vůbec cítit, nebo jestli je to... Po smrti Navalného to cítit bylo právě na tom pohřbu, ale jestli nám to okomentujete. Protože z něho se stala polomitická pohádková postava strážce ruské země, který skutečně, on byl jako Rus skutečně, on nebyl žádný míšenec, on byl Rus, pravoslavný a tak dále. A přesto v tvrdé opozici vůči Putinovi. To byl soubor kvalit, které zajišťují člověku trochu jiné zacházení. Ale takových případů je spousta. Doslova v těchto dnech, doslova včera, předevčírem, asi i dnes, se koná soud na dvojici takových žen, které byly sice divadelními pracovníky, režisérka jedna, Evgenie Berkovič, druhá básnířka. Takže oni nebyli čisté novinářky, ale novinářů taky je spousta. Ale jestli byla nějaká reakce společnosti na to, jestli je nějaký odpor. Hned to řeknu. Ku příkladu kolegyně moje ze Svobodné Evropy,
z tatarské redakce, 20-30 let tam pracuje, tak jela do Ruska na ruský pás, ona měla i ruské občanství, navštívit nemocnou matku. Samozřejmě byla zadržená kvůli nesmyslným nějakým důvodům, typu, že nedala razítko do pasu nebo něco takového. Tak je tam držena dodnes. Už je to několik měsíců a vypadá to na to, že bude, že to záměr bude vyměněna za někoho. Rusové potřebují dostat z vězení někoho a to je jedno, koho uvězní a proč. Důvody se najdou. Tak odpor, jestli myslíte tím odpor veřejný a masový, tak nic takového není možné. To je jako kdybyste se ptal na odpor v Německu za nacismu proti zabíjení Židů. Není takový odpor, není možný, protože v Rusku dnes je stav takový, že když člověk vyjde na náměstí s čistým listkem papíru, bez nápisu, kdyby napsal tam pryč s válkou nebo něco, no to by dostal asi 10 let, ale on má čistý papír. A už stejně ho zatknou a dostane 5 až 8, protože je to narážka na to, co by tam mohlo být napsáno a není. Čili, a jsou to konkrétní případy, které se tam konají docela běžně, takže nedivím se tomu číslu 90. Nejsou známý případy veřejného odporu v tomto smyslu, ale jsou známé případy, když na takový soud přijde slavný herec a prohlásí, že on tu osobu zná, že to je dobrá osoba. Riskuje tím už. Naštěstí ten herec, o kterém mluvím, je už v důchodu, ale riskuje tím, že už nikdy se nedostane na prkna. Ale jsou, odvážní lidé jsou. Ale žádný veřejný odpor není možný, není přípustný, nemůže se konat vůbec. Ale je třeba říct, že na ten pohřeb Navalného stovky lidí, možná tisíce dorazili a asi to byli všichni tedy odvážní lidé, protože ta reakce režimu na ten pohřeb byla nějaká. No, reakce byla taková, že je nafotili a každý přišel o zaměstnání. Tak, nějaký další dotaz? Možná, když jsme tamhle, vidím, ruku. Mě by ještě zajímalo vlastně ten důvod, proč si myslíte, že Navalný se vracel z Německa do Ruska, když mu muselo být jasné, že tam asi dlouho na svobodě nevydrží. A jestli by právě ten jeho odkaz nebyl třeba větší právě z toho Německa, kdyby mohl přece jenom něco publikovat. Tak jak si vysvětlujete tady ten jeho krok, kdy se vrátil zpátky do Ruska? Můžete nahlížet takový krok dvěma způsoby. Jednak můžete říct, no to je vůl, jde na smrt. A druhý způsob je, co je lidský život, nač žije takový člověk. Navalny byl člověkem ideje. On byl skutečný vlastenec, pokud to slovo v Rusku vůbec ještě má nějaký smysl, Ruska. A v rámci své ideje on chápal, že možná může sdílet osud emigrantů a dalších 20-30 let pohybovat se na takových sešlostech a vyprávět o problémech Ruska. On by vydělával možná na život a slušně existoval na Západě. Ale on by vypadl z té své role. On vnímal svůj život jako plnění určité historické mise. On je tady od toho, aby s tím režimem bojoval. A bojovat znamená i s nasazením svého života. On nemůže říct, já jsem vyloučen z toho procesu, já nepůjdu se sebe obětovat kvůli tomu Rusku. Ne, on říkal právě opak. On říkal, já tu roli dotáhnu do konce. Stůj, co stůj. Vždyť jeho poslední setkání s lidmi, kteří ještě nahrávali nebo dokonce zaznamenávali jeho výroky z vězení. Tak poslední jeho nahrávka byla, když on stojí za tom mříži, někdo zřejmě z advokátu ho nafotil a on říká do toho, já se nebojím, i vy se nebojte. Tak u takového člověka nemůžete čekat, že nějaký rozumový, racionální, natož nějaký hamižný instinkty převáží nad instinktem sebeobětování. Možná, jestli to můžeme doprovodit, jestli to tu video máme s Navalným? Já si nejsem jistý, pokud se ti to podaří. Já bych tu otázku rozšířil možná i na ostatní, když jsme se dostali k válce na Ukrajině. Jak moc jste zaznamenali ve své práci vliv ruské propagandy? Jestli tu nějaké tlaky vnímáte nebo se setkáváte s tím dopadem války na Ukrajině a svou práci tady, práci novinářů teda v České republice nebo na Slovensku? Jestli k tomu máte?
Já myslím, že po těch prvních bezprostředních dnech a týdnech tak velmi, jednak to samozřejmě bylo vidět obrovsky v diskuzích pod články, které se více či méně dotýkaly války na Ukrajině a vpádu Vladimíra Putina. Ale nejvíc toho bylo pod články, vlastně, které se týkaly České republiky. Zprostředkovaně prostřednictvím projevu politiků, prostřednictvím toho, jakým způsobem bude Česká republika Ukrajině pomáhat, na čí straně vlastně stojí, jakou stranu si vybrala, jednoznačně odsoudila vpád Vladimíra Putina na Ukrajinu. To byly články, kde bylo evidentně vidět, že nejsou pochuti ruské propagandě, respektive, že se snaží dělat všechno pro to, aby zrelativizovala a dostala část, alespoň část české společnosti do toho módu, vy příliš pomáháte Ukrajincům a na český občany kašlete. A to je věc, která se mimochodem podařila implantovat i do projevů některých populistických politiků, kteří říkají, pomáhat Ukrajině ano, ale. Ale ve chvíli, kdy prostě některý politik vám řekne tuhle větu, tak musíte zbystřit a opravdu pečlivě poslouchat to, co říká, protože si myslím, že každý soudný člověk ví, že pokud byla napadená suverénní země, tak tam žádné ale neexistuje. Ta země prostě má právo se bránit a my máme povinnost jí pomáhat i čistě ze zjištěných důvodů, prostě aby nám Rus nevěl tankem na naší zahradu. Takže ty rysy propagandy se objevovaly vlastně okamžitě a jejich cílem bylo evidentně znejistit českou společnost, postavit českou společnost proti podpoře Ukrajině a znevýhodnit nebo znejistit českou pozici v tom tažení na pomoc Ukrajině. Jak je vidět, zatím to ten žádný efekt nemělo, protože naopak Česká republika pořád je lídrem v té pomoci. Teď nedávno jste možná zaznamenali tu muniční iniciativu, kdy se scháněla v čele s Českou republikou munice na pomoc Ukrajině. Takže v těch faktických krocích ta propaganda úspěšná není. V čem je úspěšná, je v naleptávání lidí v tom, jestli věří těm politikům, jestli se opravdu stále myslí, že se Ukrajině má pomáhat. A myslím, že to vidíte i ve svém okolí, nebo když mluvíte se svými příbuznými nebo s dalšími lidmi, kteří se kolem vás pohybují, že spousta z nich začíná pochybovat o tom, že máme ještě Ukrajině pomáhat, protože a je tam vždycky nějaké to ale. Robert Fico rozšířil, teda pomohl Viktorovi Orbánovi, protože již to není jediný premiér, teda maďarský, který má zjevně proruské postoje, takže už tu máme dva v tom regionu nebo v rámci Evropské unie. Jak se vám to poslouchá, případně jestli tam jsou nějaké i třeba finanční toky přímé nebo nějaký způsob, jak ruská propaganda může Slovensko ovlivňovat? Tak Robert Fico, on je známy tým, že niečo iné hovorí vlastne smerom doma, k domácemu publiku, kde je veľmi proruský. Hovorí to čiastočne aj smerom navonok, ale keď ide o kľúčové hlasovania, tak on v zásade neblokuje tú finančnú a inú pomoc. Má skôr takú retoriku. Nič menej tie západné krajiny Európskej únie mu už natoľko nedôverujú. A napríklad s ním nezdieľajú informácie, čo sa týka Ukrajiny, nejakej novej stratégie a podobne, že naozaj je trošku izolovaný. Vieme, ako reagoval na ňo český premiér Fiala. V zásade sa zmrazili tie vzťahy česko-slovenské, pokiaľ ide o Ukrajinu a zahraničnú politiku. Bohužiaľ, tá propaganda má veľký vplyv. Má veľký vplyv na ľudí, na voličov, najmä cez sociálne siete. Tá vojna na Ukrajine naozaj, že zasiala veľkú ako keby mieru rozdelenia do tej spoločnosti. Ona rozdelila aj médiá, tie štandardné v zásade rozumejú, o čo ide a naozaj komunikujú, že Ukrajina je napadnutá, že je treba pomáhať. Tie konšpiračné, ktorých je teda bohužiaľ pomerne veľa a už majú aj veľký vplyv na Slovensku, hovoria niečo iné, v nejakej miere to negujú, takisto hovoria o ukrajinskom fašizme a podobné veci. Bolo už aj preukázané, že to nerobia len tak nezištne, že to nie je proste vec nejakého názoru, ale že sú tu aj nejaké ruské záujmy skryté, aj finančné. Jeden novinár z jedného, aby som teda novinárom nenazýval, ale oficiálne to bol novinár, ktorý pracoval pre jeden konšpiračný denník, bol aj pravoplatne odsúdený za to, že zobral peniaze od ruskej strany za šírenie takejto propagandy. Okrem toho bol zverejnený aj zoznam aj politikov vládnej strany Smer,
ktorí majú byť v nejakej miere kooperovať s Rusmi, svoje výroky, svoju činnosť a aj, že boli tam aj nejaké finančné toky naznačené. Čiže na Slovensku asi žiaľ tá propaganda a aj to priame prepojenie s peniazmi od Ruska je viditeľnejšie, badateľnejšie a naozaj, že tá spoločnosť je extrémne rozčesnutá. Tá téma veľmi polarizovala, aj polarizuje pomerne ako COVID. Nakoniec ste to videli aj v tom videu aj Robert Fico, čo hovoril vlastne o Ukrajine, ukrajinských fašistov a naozaj, že tá situácia nie je dobrá, keď špičky vlastne štátu hovoria tieto veci, lebo ono to má na tých ľudí vplyv, podobne ako má na nich vplyv, keď Robert Fico a ďalší politici hecujú proti novinárom, potom nám chodia správy, kde tí ľudia opakujú de facto to isté, čo hovoria tí ich vyvolení politici a vyhrážajú sa nám fyzickou likvidáciou, obesením a podobne, čiže bohužiaľ proste tá retorika politikov v akejkoľvek téme, nielen téme vojny na Ukrajine, má potom reálny dopad aj na novinárov. Děkuji. Tak máme prostor pro poslední dotaz a vidím ho tamhle nahoře. Ne, teda dotaz ještě nevidím, ale ruku jsem viděl. Tak. Brian, když tak, jestli jakoby tady tou příčinou jakoby toho mafiánství a toho jakoby ovlivňování média těma dezinformacemi na tom Slovensku, jestli to není tím právě, že v podstatě, když vzniklo Československo, tak všechno bylo ovládané z Prahy a potom vlastně, když jsme se v 90. letech vlastně Slovensko odtrhlo, tak tím, že vlastně tam vznikaly ty úřady, tak jestli to nebylo tím, že vlastně oni si tam dosazovali svoje lidi a různé ovlivňování, tak jestli to právě není zapříčineno tady tímto, jakoby ten problém. Tak určitě ano, keď nastupila vláda vlastně Vladimíra Mečiara po vzniku samostatného Slovenska, tak nielen, že privatizovali všetko ich ľudia, ich známi, im blízki podnikatelia, ktorí vlastně podporovali zároveň tie strany vládne, tak zároveň si aj dosadzovali naozaj do všetkých možných úradov svojich ľudí. To ono sa potom zaviedla taká prax, že po každých voľbách sa to vlastne komplet čistilo, čo tiež nebolo zdravé. Malo to nejaký zmysel, keď po vláde Vladimíra Mečera Roberta Fica prišla iná vláda, no tak si tam nechcela ponechať ľudí, ktorým nedôveruje. Ale výsledkom bolo, že tam dala zase svojich ľudí a vlastne sme sa trošku dostali do takého začarovaného kruhu. Ale počas tých troch vlád Roberta Fica to naozaj zašlo do úplného extrému, že tá politika sa natoľko prepojila s korupciou a s organizovaným zločinom naprieč aj bezpečnostnými zložkami, keď samotné vedenie polície, tu zmienený Tibor Gašpar, alebo špeciálny prokurátor Dušan Kovačík, čo sú že najvyššie postavení ľudia v tých zložkách, boli podozriví priamo z korupcie, ovplyvňovania nejakých procesov štátnych zákaziek. A áno, je to aj dôsledkom toho, že tá krajina, keď sa osamostatnila, že do akej miery sa dostala pod vplyv týchto, ako sme to už hovorili, temných síl a nevieme sa dodnes z toho vlastne vymotať. Aj po nástupe tejto vlády sa obsadzovali funkcie výlučne tými tzv. Našimi ľuďmi, blízkymi vládnym stranám a dospelo to až do takého extrému, že šéfom ochranky Roberta Fica sa stal funkcionár strany Hlas, ktoré predsedno bol Peter Pellegrini, súčasný prezident. Ak ste videli to video z toho atentátu, tak si urobíte sami názor, ako sa tá ochranka správala. Čiže dôsledkom toho obsadzovania po kamarátskej linke tých pozície je žiaľ aj atentát. Im sa to vlastne veľmi nepekným spôsobom vrátilo, tie kamarátšafty, a bohužiaľ teda na to doplatil súčasný premiér. Mm-hmm. Náš čas se naplnil, vzhledem k tomu, že pánové, jejich sdělení, vaše sdělení teda jsou hodně pesimistické, na rozdíl od paní Slonkové, tak jestli bych mohl závěr přenechat paní Slonkové, aby nám řekla třeba i něco hezkého. Já sice jsem optimista, ale zase uznávám, že všichni my tři, co tady dneska jsme byli pozvaní a děkujeme za to, že jste si nás vyslechli, tak už máme svoje najeto a teď to všechno bude vlastně na vás. My vám obě ty země, jak Československo, nebudeme předávat úplně jako v dobrý kondici. A je to samozřejmě do značné míry prostě naše vina, protože nikdo jiný za to nemůže. Ale tak, jak jsem poslouchala ty vaše dotazy, tak mě to úplně pesimismem nenaplňuje, spíš naopak. Jako je vidět, že moc dobře chápete, o co jde, a jenom bych vám chtěla držet palce a zároveň třeba dát dobrou radu. Nevěřte všemu, co se píše, a nevěřte jenom jednomu zdroji. Je to prostě větší práce, ale na vás je vidět, že vám to za to stojí a že jenom díky těm informacím si vy dokážete udržet svobodu jak pro Česko, tak i pro to Slovensko, a
Je to prostě na vás. A pokud budete chtít, tady máte časopisy. Tak, já děkuji velice Sabině Slonkové, Jechumu Pištejnovi, Marku Vagovičovi.